Dobrý den, vítejte u vysílání 16. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Na svatojiřský jarmark, který se bude v Hlinsku konat v sobotu 22. dubna, slibují meteorologové konečně vlídnější počasí. Svatojiřský jarmark je největší jarní akcí na nábřeží řeky Chrudimky i na Betlémě. K dnešnímu dni je přihlášeno již 90 prodejců a pozvání přijali také vybraní prodejci, kteří získali ocenění mls z Pardubického kraje. Můžete očekávat velký výběr mléčných i masných výrobků, pekárenské výrobky, a to i bezlepkové, koření, syrupy i vína z Jižní Moravy. Dále na jarmarku najdete včelí produkty, medovinu, svíčky, propolis nebo medové balzámy, které budou nabízet hned dva stánky, a nebude chybět ani stánek, který nabídne oblíbenou balenou zrnkovou kávu. Nábřeží před Orlovnou také opět rozkvete pestrou škálu rostlinek do zahrady i za okna. Co se týče květin, zeleniny, aromatických bylinek, keřů i stromků, bude svatojiřský jarmark rozhodně nejbohatší a vybírat si je budete moci hned u několika stánků. Opět můžete očekávat velký výběr dárků, šperků z různých materiálů, dekorací, hraček a módních doplňků. Možná si vyberete některé z látkových, lidových a historických panenek, dřevěných soustružených loutek a veliké škály dalšího dekorativního zboží. I svíčky z palmového vosku nebo voňavá mýdla potěší nejednoho návštěvníka. Také keramika domu i do zahrádky vám nebo vašim blízkým udělá radost a nebudou chybět ani ručně šité zástěry, chňapky, ubrusy, tašky nebo plenkovníky. Na trzích najdete i spoustu druhů oblečení, ručně šité, batikované, dále háčkované či kožené doplňky, také měkoučké ručníky nebo osušky nebo textilní výrobky z brokátu, obaly na knihy a penály. A protože hlásí krásné počasí, můžete počítat i s bohatým občerstvením, mezi kterým najdete i vařenou kukuřici, párek v rohlíku, bramborák, lankoše, šunkovou klobásu, trdelník, velký výběr nealkoholických nápojů, kávu nebo třeba medovinu. Dětem udělá radost malování na obličej a také si budou moci vyzkoušet v dílničce práci se dřevem. Svatojiřský jarmark začne v 9 hodin ráno a navštívit ho můžete až do 5. hodiny odpolední. Jste srdečně zváni. Ve středu 5. dubna čekalo děti v Hlineckém domě dětí a mládeže oblíbené nocování, spojené nejen s velikonočními zvyky. Děti se začaly scházet od 4:30 odpoledne. Hned po ubytování se všichni seznámili a povídali si o Velikonocích, o starodávných pohanských zvycích, o zvycích, které vznikly v období křesťanství i o tradicích, které dodržujeme v současnosti. Poté se všichni vydali k bazénu, kde si zaplavali a dostatečně se vyřádili. Vyhládlo jim a večer zmizela jako mávnutím kouzelného proutku. Dobře najedení a spokojení pak sledovali promítání animovaného filmu Duše. A pak už se za povídání a přání dobré noci vydali do říše snů, aby byli svěží a čiperní na další den. Na zelený čtvrtek se hned po snídani pustili do výroby zdobených vajíček, která se opravdu povedla a která rozjasní nejeden domov o velikonočních svátcích. Poté se všichni vrhli do velikonočního luštění a i tady se jim dařilo. Na svátečním nocování v domě dětí a mládeže se sešla správná parta dětí, které si rozuměly a dokázaly si prázdninové dobrodružství užít na 100%. Multifunkční centrum Hlinsko hostilo v neděli 16. dubna 2023 již po desáté jednu z největších soutěží formací ve východních Čechách, soutěž Pardubického a Královéhradeckého kraje. Festival tanečního mládí je postupovou soutěží, kterou vyhlašuje Svaz učitelů tance České republiky a ze které nejlepší soubory postupují na květnová mistrovství České republiky do Chrudimě a do Prahy. Formace plesové, show dance, art dance, jazz dance, street dance, disco dance a single latino formace jsou rozděleny do věkových kategorií mini děti, děti, junioři, dospělí a seniori. Hlineckou soutěž zajišťuje ve spolupráci s multifunkčním centrem v Hlinsku již tradičně taneční škola Bohemia Chrast Hany Černé a koná se za podpory města Hlinska a Pardubického kraje. Festival tanečního mládí se v letošním jubilejním ročníku zúčastnilo téměř 600 soutěžících, přišlo se podívat přes 500 diváků, kteří se v průběhu soutěže střídali a největší podporu i fanouškovskou základnu měly také letos ty nejmenší kategorie. V neděli v multifunkčním centru soutěžilo 61 formací, přijeli soubory z Turnova, Chrasti, Pardubic, Chrudimě,
Letovic, Kunštátu, Svitávky, Trutnova, Heřmanova Městce, Chotěboře, Hradce Králové, Dobrušky, Chvaletic a místního Hlinska. Z nejbližšího okolí se zúčastnili soubory Ridendo Hlinsko, TKG Hlinsko, TK a TŠ Bohemia Chrast, TS Besta Chrudim a DM Studio Dance Chrudim. Soubory domácího Hlinska si rozhodně nevedly špatně. V kategoriích mini děti i děti v Art Dance formací zvítězilo Ridendo Hlinsko, které získalo i třetí místo v kategorii junioři. V plesových formacích se v kategorii dětí umístila na stupínku nejvyšším taneční škola Bohemia Chrast, která získala krásné druhé místo také v juniorské kategorii v plesových formacích. I v dospělých kategoriích se domácí soubory rozhodně nestratily. V kategorii polka formace si vytančil zlatotaneční klub TKG Hlinsko, ve street dance formacích patřilo třetí místo taneční škole Bohemia Chrast, v plesových formacích získalo druhou příčku Ridendo Hlinsko a třetí Bohemia Chrast. V kategorii seniori si druhé místo vytančilo opět taneční studio Ridendo, které se letos raduje hned z pěti medailí. Soutěž se konala za finanční podpory města Hlinska a Pardubického kraje. Festival tanečního mládí se povedl, rozářené oči dětí z nejmenších kategorií mluvily za vše, a to nejen při přebírání medailí a diplomů, ale hlavně při samotných vystoupeních. Perfektní organizace celého dne, radost tance i vítězství, spokojení vystupující diváci i pořadatelé, tak by se dal shrnout letošní 10. ročník festivalu tanečního mládí v Hlinsku. Život se s panem Josefem nemazlil, přesto si dokázal až do osudného 6. května roku 2022 se vším poradit. Tehdy ho kolega z práce chladnokrevně a nečekaně postřelil a Josef skončil s poškozenou míchou na vozíku, ochrnutý od pasu dolů. V současné době se pan Josef chce zařadit do společnosti, navázat přátelství a kontakty, opět nalézt práci, být užitečný a vrátit se do života. Josefovým přáním je cítit se svobodně a být nezávislý alespoň v dopravování a k tomu by mu pomohlo auto na ruční ovládání. Výběr auta se bude odvíjet od výše prostředků, které se podaří nashromáždit. Pan Josef má založenou sbírku na dárcovské platformě z Nesnáze 21 a transparentní účet. Pokud byste mohli přispět a pomoci mu v této situaci, byl by moc rád a vděčný. Jakákoliv částka se počítá a pomůže. Kdy jste se vy dva spolu poprvé potkali a co máte společného? Tak já jsem příběh Pepíka sledoval vlastně od začátku, když se to bylo v médiích. Loni na podzim jsem ho někdy kontaktoval přes Facebook, tak jsme se dali do přátel, ale neměl jsem čas to nějak řešit dál, chtěl jsem mu pomoct, ale měl jsem hodně práce. A letos vlastně, někdy v lednu nebo v únoru, že jo, mě Pepša napsal, že jsme sousedí, že tady bydlí vlastně vedle v ulici v pečovateláku a tak mě napadlo vlastně se do toho vložit. Kouknul jsem, jaká je situace, říkal jsem si, že mimo nějaký finanční, to by bylo lepší mu pomoct ještě víc. A tak jsme se teda setkali. No a co máme společného? Jsme oba traktoristi, já jsem původem vyučený zemědělec. Jaký byl váš život před rokem, co vás bavilo a co pro vás bylo tehdy nejdůležitější? Před rokem můj život byl dobrý, docela se mi dařilo i, začínalo se mi dobře dařit, co se týče osobního života. Ten pracovní u obce nic moc, protože už jsem dělal vlastně s tím panem Dvořákem, který byl neustále opilej. A co mě bavilo, koupil jsem si svůj vlastní traktor, který jsem renovoval a chodil jsem do lesa kácet dřevo, vlastně to byly moje koníčky, které jsem miloval a o který jsem vlastně tímto úrazem přišel. V ten osudný den jste se dokázal i těžce zraněný postavit agresivnímu soupeři. Na co jste v tu chvíli myslel, co vám probíhalo hlavou? Bezmoc, beznaděj, strach vlastně o svůj život, když jsem se koukal do hlavně, která může každou chvíli vystřelit a věděl jsem, že když vystřelí, tak to bude můj poslední, bude to moje poslední, co v životě vlastně vidím. Umíte se prát s osudem, ani teď nezahalíte a pomáháte ostatním, čemu se věnujete? Věnuji se výměně rozbitých displejů a vyplétal jsem rámečky pro včelaře. Momentálně jsem bez práce a nějakou scháním. Za každou nabídku budu vděčný. A co je nyní vaším snem, kromě práce? Mým snem je vlastně, největší sen můj by byl se postavit na nohy, což už asi není reálné, takže budu rád, když budu mít v nejbližší době auto a do budoucna mít svůj vlastní baráček s dílnou, se zahradou a pěstovat zeleninu.
Snažíte se panu Josefovi pomáhat. Co vás napadlo poprvé, když jste slyšel jeho příběh a co vám přišlo důležité nyní? No určitě poprvé jsem byl trošku v šoku, jak je to vůbec možný. A teďka vlastně poslední dobou jsem si říkal, co vlastně by mu nejvíc pomohlo. A sledoval jsem ostatní podobné případy, co by vlastně Pepíku mohlo pomoct. A napadlo mě vlastně asi první z věcí udělat internetové stránky a začít trošku víc Pepíka posouvat do toho mediálního prostoru, aby se o něm, o tom příběhu vědělo, protože už to je vlastně, bude to vlastně rok brzo, že jo? A postupně se to ztrácí ty informace, takže to oživíme. A díky tomu, že mám velký dosah vlastně fanoušků třeba na Facebooku, tak vlastně jsme šli tady tou cestou a mělo to docela zajímavý ohlas jako teďka poprvé. No. Tak uvidíme, co bude dál. Znáte se nějakých pár měsíců, plánujete spolupráci i do budoucna? No určitě tady to je běh na dlouhou trať. Jo, tím, že vlastně Pepa je takhle vlastně hodně poškozený, tak určitě to nebude vyřešený za měsíc, takže ta cesta je na dlouhou trať určitě. A uvažujeme určitě o nějaký blížší spolupráci s firmama, já mám dost kontaktů, takže postupně budu oslovovat ty firmy a ptát se jich na možnou pomoc. A samozřejmě mám dost známých i v médiích, takže budeme určitě i tady tou cestou. A myslím si, že třeba teď brzo výročí, že jo, toho, co se stalo, takže zase bychom se mohli někde zmínit, že jo, takže určitě tady tou cestou půjdeme. A jak vidíte vy spolupráci tady s Radkem do budoucna? Určitě plánujeme spolupráci další do budoucna a panu Radkovi jsem moc za to vděčný, že se toho ujmou a vlastně dělá pro mě, co může. Radková spolupráce je se mnou dobrá v tom, že vlastně do budoucna chceme navázat další přátelství, vlastně pomáhá mě dostat se vlastně zpátky do života, do toho běžného, nového života vlastně pro mě. Pestrý program a zajímavé aktivity čekaly od začátku ledna až po jarní měsíce klienty Centra denních služeb v Hlinsku. Nádherným zážitkem byl hned z kraje ledna výlet do Chrudimi na společenské setkání Tanec Jitřenkou. Pořádal ho denní stacionář Jitřenka a pozvání platilo pro další zařízení podobného typu, tedy pro zařízení pečující o lidi s postižením. Celé dopoledne se neslo v tanečním duchu, klienti dostali občerstvení a setkali se známými lidmi, to celé v noblesním prostředí nádherného Fibichova sálu. V březnu proběhlo setkání s panem Emilem Demeterem, studentem práv, který tráví život od malička na vozíku, handicap získal krátce po narození. Přesto žije velice aktivním a v rámci možností plnohodnotným životem, hraje boču, pomáhá rodičům ve stavební firmě a zároveň se intenzivně věnuje studiu a přípravě na budoucí povolání. Povídal o své životní cestě a o tom, jak těžké bylo vybojovat si maturitu i cestu studií. Klienti si boču zkusili a pozvání na inspirativní setkání přijali také žáci speciální a praktické základní školy Ležáků Klíč. Do centra denních služeb Motýl pravidelně dochází paní Blanka Slavíková, která tvoří s klienty nevšední kousky z keramiky, rozvíjí jejich tvořivost a fantazii i jemnou motoriku. I masopustní období bylo pro klienty velice příjemné, šli se podívat na průvod škol, smažili koblížky a připomínali si tuto nevšední tradici, která je již více než 10 let zapsaná na seznamu UNESCO. S nadšením se věnovali cvičení s paní Novákovou, pohyb i prodýchání spojené s příjemnou relaxací náramně svědčí. Rozhodně si ho nenechají ujít, podobně jako oblíbenou kanisterapii, která je součástí života v centru už mnoho let a která přináší odreagování, uvolnění a především radost. Přípravy na Velikonoce si klienti užívají každoročně, vždy k jaké by to bylo jaro bez malování perníčků, mazanců, pletení pomlázek a velikonoční nebo svěží jarní výzdoby. Také pečení velikonočního beránka a zdobení husích vajec voskem a dekoracemi s dobrovolnicí slečnou Andreou Svobodovou všechny bavilo, stejně tak jako zdobení velikonočních perníčků s dobrovolnicí paní Zdeňkou Pospíšilovou nebo pletení pomlázek pod vedením pana Brauna. Velikonoce už jsou za námi, neobešly se bez veselé pomlásky a bohaté koledy a klienti si moc pochvalovali i jarní vystoupení, které si pro ně připravili děti ze základní školy Holetín a děti z Klíče, speciální a praktické školy při základní škole Ležáků. V současné době se klienti pod vedením pracovnic věnují nácviku přetančení na benefiční večer s cymbálem, který se bude konat v květnu v Trhové Kamenici. Akci pořádá ve spolupráci s Centrem denních služeb Motýl a domovem seniorů Drachtinka rodina Beránkových z Čertoviny.
Celý výtěžek z benefičního večera bude věnován na pořízení pojízdného křesla pro klienty Centra denních služeb i na pomůcky, které jim v mnohem usnadní život. Proto patří rodině Beránkových velké poděkování nejen za výborný nápad, ale především za práci s organizací krásné a v mnoha směrech přínosné charitativní akce. Koordinátorka Centra denních služeb Motýl paní Martina Hejduková by ráda poděkovala jim i všem dobrovolníkům, kteří se o klienty centra dennodenně starají, rozvíjejí je a pomáhají jim začleňovat se do běžného života. Velké poděkování patří i těm, kteří se do aktivit centra zapojují, dobrovolníkům, kteří přinášejí svěží vítr do prostor centra, i klientům a jejich rodinám, bez níž by tato spolupráce, harmonie a příjemné zázemí nikdy nefungovaly. V 21 Gallery, která představuje mladé a začínající umělce a nachází v prostorách Hlineckého multifunkčního centra, byla začátkem dubna zahájena výstava Adély Drapákové. Adéla Drapáková měla už odmala zálibu něco tvořit, její rodiče to věděli a již na základní škole ji vozili na výtvarný kroužek do základní umělecké školy Hlinsko. Adélu tvoření bavilo a naplňovalo a proto se rozhodla pro studium střední umělecké školy. Je absolventkou Akademie vyšší odborné školy gymnázia a střední odborné školy umělecko-průmyslové ve Světlé nad Sázavou obor restaurování kamene. Během studia Adéla zjistila, že ji ani tak nebaví malba jako tvorba soch a odlitků. Zkoušela i socha do kamene a chtěla pokračovat dále na vysokou školu restaurátorskou. Bohužel se to nepodařilo, řekla si, že se nic neděje a zkusí něco jiného. Dnes studuje vyšší odbornou školu pedagogickou v Litomyšli obor předškolní a mimoškolní pedagogika. To jí moc baví a zároveň se stále věnuje umění. Ve volném čase ji od začátku střední školy baví dělat sochy a u maturity vytvořila skautský pomník, ke kterému patří i různé linority, které můžete na výstavě v multifunkčním centru také vidět. To je druhá technika, ve které se našla. V roce 2020 o letních prázdninách Adéla absolvovala kurz Anne Peters Form geschmolzenes Glas und mixed medis Gusttechnikenbildwerk Frauenau, kde zkoušela techniku tavení skla v peci. Ve volném čase vede děti na skautu, je trenérkou hokeje, kterému se dlouhou dobu věnovala a chce své zkušenosti a dovednosti poslat dál. A aby toho nebylo málo, běhá požární útok u hasičů v Kameničkách. Přeje vám příjemnou zábavu při prohlídce její tvorby. Výstavu Adély Drapákové můžete navštívit v 21 Gallery v multifunkčním centru až do 8. října 2023. Na Velký pátek, který letos vyšel na 7. dubna, byla na Veselém kopci zahájena již 51. návštěvnická sezóna. Také v letošním roce návštěvnickou sezónu na Veselém kopci zahájili pracovníci Muzea v přírodě Vysočina programem připomínajícím velikonoční zvyky a obyčeje na Českém Horácku. Návštěvníci si mohli prohlédnout slavnostně vyzdobené roubenky, v níž byly připomenuty nejvýznamnější obyčeje od Zeleného čtvrtku přes Velký pátek, Bílou sobotu, Boží hod velikonoční až do velikonočního pondělí, zvaného také Červené. Dozvěděli se například, proč se pekly velikonoční jídáše, co nesmělo chybět při slavnostním obědě o Božím hodu velikonočním, nebo jak vypadala velikonoční koleda a jak a hlavně proč se malují kraslice. Kdo zavítal do areálu s roubenými chaloupkami, mohl se podívat právě na ukázky zdobení velikonočních kraslic, pletení pomlázek nebo pečení perníků vytlačených do dřevěných vyřezávaných forem. A pokud jste nestihli přivítat jaro v malebném prostředí Veselého kopce, můžete si velikonoční atmosféru užít až do 23. dubna v jednotlivých objektech památkové rezervace Betlém v Hlinsku. Roubené chaloupky jsou otevřeny denně mimo pondělí a v sobotu 22. dubna vás na Betlémě i na nábřeží řeky Chrudimky čeká navíc svatojířský jarmark s pestrou nabídkou zboží. Také Veselý kopec má pro vás spoustu větších i menších akcí. V sobotu 13. května na vás čeká program s názvem Hrnčířská sobota, kdy od 9 do 16 hodin můžete při práci sledovat několik desítek vybraných hrnčířů a keramiků z celé České republiky. Ve čtvrtek 18. května můžete oslavit spolu s Muzeem v přírodě Vysočina Den muzeí. Zdarma bude možné navštívit jak expoziční areál na Veselém kopci, tak i památkovou rezervaci Betlém v Hlinsku. Otevřeno bude od 9 do 17 hodin. To je pro tento týden ze zpravodajství vše. Na viděnou u příštího vysílání.